zabili Rumla v cikánský čtvrti. Mrtvý mladý muž se možná stal. Teď snad přestaneš pochybovat o tom, že mám pravdu. Obětí pomsty. Ono jde o to, co tam vůbec pohledával. Vyšetřování ale brzy nabere. Já bych řekla, že je to kvůli holce. Nečekaný směr. Mě teď za všeho nejvíc zajímá táhle krasavice. Radikální řez. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.